Zdarec lidi, konečně můžu s klidným srdcem říct, že rekonstrukce studia Sound of Vitart je u konce. Tímto vás vítám u videa, ve kterém vám ukážu celé studio, jakou proměnou prošlo, jaký vybavení přibylo, co všechno se tady muselo změnit, jak a proč a tak dále. Ale nyní začneme od začátku. Rekonstrukce studia začala začátkem tohoto roku. První věc, která se začala dělat, je oddělení režie od nahrávací místnosti. Režie a nahrávací místnost se dělí zvukotěsným oknem a zvukotěsnými dveřmi. Museli jsme zde vybourat staré dveře a probourat otvor pro okno, který bude dělit nahrávací studia od režie. Všechny tyto práce prováděl můj kamarád Robert, který si říká na Facebooku zručný řemeslník, a uvidíte veškerou práci, kterou tady zanechal. Doporučuji každému, který potřebuje od zednických prací po řezbářské práce. Je to prostě kutil všeho druhu, je to fakt šikovný člověk. Kdybyste někdo něco potřeboval, určitě ho oslovte, bude moc rád. Dále se ve studiu museli snížit stropy kvůli akustice, takže se pořídili stropní akustické panely, které se spustily 20 cm od stropu a na koncích se zalomily kvůli případným odrazům. Snížení stropu proběhlo jak v nahrávací místnosti, tak v režii. Dále se také v nahrávací místnosti zadělaly všechny rohy, aby odrazy byly co nejmenší. Když se všechny tady ty hrubé práce dodělaly, tak jsem všechny místnosti vymaloval. Můžete vidět, zvolil jsem svoji oblíbenou oranžovou v kombinaci s šedivou. Po vymalování se mohlo přejít na další etapu a to bylo vybavení studia. Do nahrávací místnosti jsem vyrobil akustické panely, které můžete vidět tady na videu. Dále jsem pořídil do nahrávací místnosti koberec pro případné nahrávání bubnů. Podobný koberec, akorát v menším formátu, jsem pořídil i sem do režie. Přímo jsem se nechal vyrobit panely na zakázku a musím říct, že to je boží. V neposlední řadě jsou zde i dřevěné difuzory, které jsem si vyráběl. Kdybyste někdo měl zájem o návod, jak si takovýhle difuzory vyrobit, rád vám ho předám. To by bylo asi všechno o akustickém vybavení studia. A nyní přejdeme na hardwarovou stránku a tím je tato zvuková karta od značky Antelope. Je to konkrétně Discrete Synergy Core 8. Tato karta má krásný křišťálový zvuk, jsem s ní naprosto spokojený. Dále s kombinací s mikrofonem od Warm Audio, který mě momentálně teda i snímá. Je to konkrétní model mikrofonu 87R2, je to naprostá pecka, jsem za něj strašně rád, odvádí super práci a díky němu v kombinaci s touto zvukovou kartou už samotné nahrávky bez jakékoliv komprese, ekvalizace nebo jakýkoliv efektů má krásný čistý zvuk. Takže pokud byste někdo měl zájem si kupovat nový mikrofon, tento mohu opravdu doporučit. Celé toto vybavení a rekonstrukci studia jsem probíral s Romanem Šandorem, který má nahrávací studio s názvem Mercury Studio v Dobřívu. Roman spolupracoval například s Karlem Gottem a se spoustou dalšími známými jmény, takže mi opravdu čest, že mi mohl pomáhat se stavbou tohoto studia, takže ti, Romane, ještě jednou strašně moc děkuju. Také mimo jiné vzniknul nový vzhled mého webu, který můžete vidět zde. Za celou tvorbu webu děkuji Tomášovi Černohousovi, odvedl opravdu super práci, jsem nesmírně nadšený, jak web vypadá. Můžete na něm vidět také super fotky i s videama, o který se postaral Ondřej Lux. Pokud byste někdo měl zájem o nějaké promo video nebo nějaké focení, určitě se Ondrovi ozvěte. S Ondrou jsme točili můj první videoklip Fearless, můžete se na něj podívat, nechám dole odkaz pod videem. Také bych chtěl poděkovat všem ostatním, kteří se zde zúčastnili celodenního focení a natáčení, konkrétně Martině Žučkovi, Martimu, Štěpánovi Křížovi a Víťovi Skalníkovi, neboli The Tech Beats, který poskytnul na focení svoje bicí. Mimochodem je to i výborný producent hudby, doporučuji jeho tvorbu poslechnout. Odkaz na jeho Instagram budete mít dole v popisku. A nejvíce bych chtěl poděkovat mé ženě Kristýnce, která mi zde pomáhala jak fyzicky, tak psychicky. Děkuji ti, že jsi vydržela všechny útrapy, které byly spojené s rekonstrukcí studia a vždy si mě dokázala uklidnit a zachovat si chladnou hlavu. No a už se video chýlí k závěru, já vám děkuji za vaši pozornost, nyní si můžete vychutnat ilustrační video, jak studio nyní vypadá.
Budu se na vás těšit, mějte se co nejlíp, zatím zdarec, Vitard. A pokud je tam někdo z vás, kdo byste měl zájem o spolupráci se mnou a s nahrávacím studiem, tak mě neváhejte kontaktovat prostřednictvím mýho webu www.soundofvitard.cz, kde naleznete veškeré kontakty. A je jedno, jestli chcete přijít nahrát rap, zpěv, jakýkoliv nástroj, zda jste kapela či sólový hráč, nebo potřebujete složit instrumentál a následně do něj naspívat vokál, nebo máte zájem o složení skladby či celého soundtracku pro vaše vystoupení. Neváhejte mě kontaktovat, budu se moc těšit, mějte se hezky, zatím zdarec, Vitard.